reprezentují stále ta opalice. Dakota PS je dcerou hřebce Diaron, matka Stakavita, pohřebci Stakatol, Geštit Levit, samozřejmě PS Polše Kmele. Tam byla odchována tato sedmiletá Klisna, jež je v majetku společnosti Equisail. Diaron OLD, otec této Klisny, je hřebec rozený v roce 2012 po Diarado z matky Landa. Kara Pokémon. Sledujeme soutěž a parkour, který je naprosto totožný s tím dalším, s další soutěží stupně S, to znamená, že ve 12.50 budeme moci zahájit dnešní hvězdové S. Get